Tě péro. Myslel jsem si, že tady budu mít na natáčení klid, ale někdo v tomhle baráku právě dělá kuchyň. Je to otravný jak prase. Ale co? Máme tady demokracii, takže se prostě do toho vrhneme i přesto. Zkusím sem dát nějakou hlasitější hudbu, abyste to neslyšeli. Každopádně, borci, jak jste poznali, mám tady kafe, takže se dneska podíváme na Guinnessovy rekordy. Aha, jdeme na to. Teda já jsem nějaký rychlej. Ještě předtím bych vás poprosil, kdybyste mi do komentářů napsali, na jaký téma byste Guinnessovy rekordy chtěli příště. Nevím, jestli je do konce roku stihnu, já myslím si, že ještě jo, protože knížka nebyla úplně zcela prozkoumána a na příští rok už tady mám novou Guinnessovku. Jo, dobrý. Já jsem trošku aktivnější, protože mám v sobě hodně kofeinu, jelikož jsem kromě kafe do sebe dostal ještě power drink, takže za nějaký 3, 4, možná 5 dní přestanu vidět zvuky. By the way, když sem hnedka teďka hodíte 15 000 lajků, tak pro vás okamžitě natočím další díl. Každopádně dneska se podíváme na Guinnessovy rekordy, který vy v pohodlí domova, aspoň většinu, zvládnete taky. No není to skvělé, je to skvělé. No hnedka na začátek se podíváme na jeden Guinnessův rekord v taneční videohře, konkrétně Just Dance. Kerry Swidek, která tenhle ten rekord docela už starý z roku 2015 udělala, streamovala na Twitchi dlouhých 138 hodin. Zároveň samozřejmě tenhle ten stream byl charitativní a vybrali přes 140 tisíc korun. Jo, tohle byl můj tanec. Ale v IMC jsem Just Dance nejlepší. Jako tenhle ten Guinnessův rekord bych vám zkusil předvíst, ale já to tady prostě nemám, protože teďka se podíváme na balancování deštníku na jednom jediném prstu. Nemám sice deštník, jenom tuhle tu násadu od Miče Vokem. Každopádně tenhle ten Guinnessův rekord udělal chlápek z Indie, jehož jméno se právě teďka zapomněl, protože se strašně soustředím na to, abych to vydržel. Každopádně Himanshu Gupta se jmenuje a ten rekord drží a čas je 2 hodiny 22 minut a 22 vteřin. Možná bych to překonal, kámo, jednou udělám stream a zkusím to zvládnout. Každopádně 2 hodiny 22 minut 22 vteřin, to je celkem stylový čas. Na další rekord se podíváme do Spojených států, konkrétně na slečnu Tatum Breumovou, která drží Guinnessův rekord v největší výdrži na balančním prkně. Dokázala na něm stát neuvěřitelných 7 hodin a 25 minut. Každopádně tenhle ten rekord udělala v roce 2015 a evidentně zdědila geny po svojí matce, protože ta tenhle rekord držela od roku 2005. Stání na gymnastickém míči. Týpek Garrett Lam z USA vydržel stát chodidlama na balančním míči 5 hodin a 25 minut. Já bych na ní nedokázal ani sedět bez toho, aniž bych se dotýkal země. Určitě se na mě dívají nějaký kopačky, takže čutálisti, můžete zkusit tenhle ten Guinnessův rekord. Pokud teda překonáte Arše Ahmadiho Tifakaniho z Iránu. Klasika, ne? Balancování míčem na hlavě. Dal se ho prostě na palicu a 8 hodin a 42 minut ho takhle dokázal držet. Neuvěříte mi, ale zrovna fotbalový míč doma nemám. Podle mě asi nejlepší a nejjednodušší Guinnessův rekord drží týpek, který se jmenuje Om Prakash Singh z Indie. Ten totiž drží Guinnessův rekord za to, že prostě 20 hodin a 10 minut nehnutě stál. Jediný, co dělal, takže mrkal. Musel skončit potom, co mu doktoři řekli, ať už nedělá pičoviny a jde si lehnout, protože je nemocnej. Tak, nevím proč, ale zrovna rekord o nehnutým stání jsem jen tak si zkoušel v prváku na střední škole na lyžáku a vím, že jsem tam držel tak třeba 5-6 hodin, ale absolutně už si nepamatuju důvod. Byl jsem bez trička a v té době jsem taky dělal 350 kliků denně, no takhle se lovějí samičky. Tomu říkám týmový sport. Týmový skákání na trampolíně. 8 borců charitativní skupiny Autism Together totiž vydrželo 2 dny nepřetržitě skákat na trampolíně. Střídali se po 20 minutách a tenhle ten rekord započali v den povědomí o autismu. Měli jsme tu skákání na trampolíně, tak se podíváme taky na normální skákání. Respektive skákání přes švihadlo. Joey Mocaj z USA tenhle ten rekord drží už od roku 2009, kdy 33 hodin a 20 minut v kuse skákal přes švihadlo. Skákal pro charitativní akci Smile Together a vydělal pro ní 750 000 korun. Tahle ta charitativní organizace zadarmo operuje po celém světě děti, který mají roště brtu. Jo, teď se podíváme na 2 Guinnessovy rekordy, které jsou podle mě úplně nejvíc top. Teda, chtěl jsem dělat tohle. Nejdelší maraton na horský dráze. Tenhle ten rekord drží Američan, který tenhle ten horskodrážní maraton zvládnul vydržet 17 dní, konkrétně 405 hodin. Po každý jízdě měl pouze 5 minut na to, aby se buď to najet, došel si na záchod nebo se převlíknul. Evidentně musel na těch horských dráhách i spát, což chápu,
Pokud něco jedete 400krát, tak už vás to asi nudí. Nejdelší maraton na autodromu. Tenhle ten Guinnessův rekord na elektrických autíškách, co vydáte na poutích, vytvořili Manuel Benus a Jan Specker, který pracují pro německou televizi. Na autíčkách jezdili dlouhé 28 hodin, aby tím oslavili 28. výročí vzniku televize, pro kterou pracovali. Teď se podíváme na Guinnessovy rekordy, který drží týpek, co se jmenuje Arulanathan Sureš Joachim. Ten se totiž rozhodl, že bude prostě vytvářet Guinnessovy rekordy na výdrž. A já tady pro vás mám 3. První rekord, podle mě úplně top, je nejdelší houpání na houpacím křesle. To konkrétně trvalo 75 hodin a 3 minuty. Arulanathan u toho nesměl usnout, takže si svoje čekání krátil hraním na kytaru. Zároveň u něj byla celá jeho rodina a on už po jedné hodině říkal, že ho to nudí a že se mu chce spát. By the way, ten rekord je starý 14 let, ale teď se podíváme na něco ještě staršího od tohohle z toho stejného týpka. Já mu budu říkat týpek, protože nechci furt opakovat jeho jméno, jelikož si ho moc nepamatuju. V roce 1997 dokázal tenhle ten týpek vydržet stát nejdýl na jedné noze. Konkrétně to bylo 76 hodin a 40 minut. No a v roce 2001 se rozhodl, že bude líst po 4 a udělal Guinnessův rekord, když po 4 dva dny v kuse ulezl 56 kilometrů. Přičemž po každý musel mít aspoň jedno koleno na zemi. Jako tenhle ten rekord věřím, že by se dal pokořit s troškou vycpavit na kolenou. A teď se rychle podíváme na nějaký další čísla. Žonglování s fotbalovým míčem 21 hodin a 1 minuta. Pinkání si pingpongovým míčkem na palce 5 hodin a 2 minuty. S tenisákem a raketou 4 hodiny a 30 minut. No a pokud jste vášniví golfisti, tak jestli si chcete golfovým míčkem pinkat po golfovou hůl, tak Guinnessův rekord je 1 hodina a 37 minut. Nevím, jak to dělá, já bych se tím ani jednou netrefil. Já vám děkuju, že jste se podívali na tohleto video, doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, budu moc rád, když hodíte lajčisko. Borci, hoďte tam to lajčisko a pokud jich tam bude 15 000, tak pro vás hnedka natočím další díl. Tady se můžete mrknout na další videjka a jak jsem říkal, téma dalších Guinnessových rekordů mi určitě napište dolů do komentářů. Mějte se krásně a ahoj!